Víno chutnejte, chvalte, kupujte a vesele zpívejte. Škody nedělejte, košele sobě netrhejte a vinařské zákony zachovávejte. Když víno je z vašich mozolů, z potu a práce, a tak to větší slávě Čejkovic, templářů, čejkovických vinařů prodávejte. Vinné trhy a templářské tvrzi v Čejkovicích se povolují tak, jak mě žádáte. Již po 21. v čejkovickém zámku a přilehlé zahradě rozložilo své stánky 27 čejkovických vinařství. Návštěvníci letošních vinných trhů tak měli z čeho vybírat a mohli ochutnat to nejlepší, co se na tamních vinicích v loňském roce urodilo. Většina nabízených vín totiž pocházela právě z ročníku 2015. Je to 21. ročník, loni jsme slavili malé jubileum a už ten počet, ta číslovka naznačuje tomu, že je to už zaběhnutá akce v rámci vinařských slavností, v rámci kultury, jak tady slyšíte. Je to setkávání občanů, setkávání návštěvníků, je to velmi příjemná záležitost, když nám hlavně počasí přeje. Kolik vinařů se účastní? Je nás bezmála 30, je nás přesně 27, přičemž je to o tom, že část je v prostorách zámku, část je tady na zahradě, je to vždycky o tom, jak se kdo rozhodne a myslím si, že chceme tady zviditelnit tu zahradu, protože ta zahrada má v sobě velké kouzlo, má velký potenciál a chceme, aby Čejkovice žili. Je to uzavřený prostor, je to fakt něco, co nás naplňuje a myslíme si, že je to úžasná věc. Každý z domácích vinařů se snažil zaujmout prezentací, výzdobou, nejrůznějšími dobrotami, které lidem nabízeli, ale především svými víny. Co jste si připravili letos pro návštěvníky? Tak jako vždy, hlavně paletu suchých bílých vín a samozřejmě i jedno růžové a nějaké červené. Účastníte se pravidelně této akce? Ano, myslím si, že tak jak většina vlastně vinařů tady ze sdružení Čtvrtečníci v Čejkovicích se účastním pravidelně nejenom teda vinných trhů, ale všech akcí, co tady máme v průběhu roku. Co říkáte na účast letošní? Tak letošní zatím čekáme, až se všichni doma naobědvají, protože ještě relativně dost brzy, ale určitě se to ještě zaplní, tak jak minulý rok. Pro návštěvníky jsme si připravili vesměs nejvyšší z řadu templářských sklepů Sanctus Victoria. Je to vlastně svaté vítězství. Můžeme tady nabíznout širokou škálu vín od suchých vín přes polosuché do vlastně sladkých vín, jako je Solaris, rezistentní odrůda a myslím si, že dneska účast je vlastně dobrá, takže lidi si najdou v té naše škále vín, prostě každý si tam najde svoji nějakou odrůdu. Je něco, na co se specializujete jako vinařství? My se specializujeme, dřív jsme se zabývali třeba, zkoušeli jsme třeba biovína, ale prostě široká veřejnost ještě na to nebyla tak připravená. Tak dneska prostě jedeme tady v těch rezistentních odrůdách a tam ty lidi na to slyší, protože vlastně je tam jak vysoký obsah jakože cukru, všichni chcou pít dneska, si myslím, že suchá vína říkají, ale nakonec klouznou stejně k těm sladším. Na ty vína, která pocházejí z ročníku 2015, si myslím, že se zúčastnilo poměrně dost účastníků a čekají od toho ročníku 2015 ty nejlepší výsledky a nejlepší chuťové zážitky z celého ročníku 2015, protože ten ročník byl pro naši oblast vynikající, i když to zprvu nevypadalo krásně, ale pak ten závěr, kdy nám napršelo, tak se dosáhlo vynikajících cukrů, vynikajících aromatických látek, vysokého extraktu. Která vína můžou ochutnat lidé dneska u vás? No tak my máme od Veltlínu zeleného přes Müller-Thurgau, Burgundu Bílu, Chardonnay, Hibernal, Aurelius, no a pak máme tak Jarosečka, Cabernet Moravia Rosé, pak je tam Modrý Portugal a Privilege, to je naše známkové víno jako firmy, které je 50/50 Modrý Portugal krát Frankovka. Máme tady od suchých, kde je Frizante z Rulandy Modré Claret, potom je Riesling vlašský, Veltlínské zelené, to jsou suchá, potom polosuché, Rulanda šedá, samozřejmě polosladká, jsou zase teda jak Hibernal, tak z naše značková vína, nebo značkové rosé teda, které je jako růžový kavalír, což děláme už od 95. roku.
No a potom samozřejmě nějaké to červené, které Čejkovicích, která by mělo být celkem, si myslím, jako na úrovni, protože jsme v tom mikroregionu na červená vína, což jsme teda připravili jak Dolfender v pozdním sběru, tak Sevár jako nová odrůda, nebo celkem zánovní, tak 6 roků na trhu jako uznaná. A samozřejmě jedno takové to uzráte, které prostě už je ročník 2011, je to Ruland modrá ve výběru hroznů, což zrálo samozřejmě 27 měsíců v nových barikových sudech, no a to je taková ta třešnička na dortu. Samozřejmě ještě je možné ochutnat u nás sekt, klasicky teda kvašeno v lahvi, klasickou metodou, to je z Rolandy modré jako klaretu a to je taky ročník 2011. O zábavu se již od brzkého odpoledne staral dětský folklorní soubor Čejkovian, dětská dechová hudba Kmotřenka, později je vystřídal mužský sbor ze Strážovic, žákovská dechová hudba Mutěňané Čejkoviané, folklorní skupina Záhoran ze Zohoru a folklorní program zakončil mužský sbor Révokas, po kterém následoval sbor žen s názvem Levandula. Největší nápor návštěvníků ale přišel v podvečer, kdy na pódiu vystoupil zpěvák Petr Bende s cymbálovou muzikou. Máme objednanou hudební skupinu Žízeň a hlad, ale předtím, samozřejmě tím tahákem čejkovických vinných trhů jsou po minulém roku je koncert Petra Bendeho s cymbálovou muzikou, protože ono to patří jaksi tady na tu Moravu. Petr Bende je Moravák a v minulém roce jsme ho tu měli a byli jsme mile překvapeni tím koncertem, spojením té moderní hudby s cymbálem, která ta cymbálovka sem patří, takže v 18 hodin je tu Petr Bende a pak následně se přesuneme do nádvoří zámku a budeme tam až do dlouhých pozdních nočních hodin tančit. Někteří lidé přišli a přijeli na vinné trhy z blízkého okolí, našli se ale i tací, kteří museli do Čejkovic ujet stovky kilometrů. Jak se vám tady dneska líbí, co už jste ochutnali všechno? Je to tady moc krásný, je tady báječná atmosféra a momentálně mám tramín červený, tady ze stánku číslo 4, vinařství mezi sklepy a moc vychutná. A co jste ochutnala už vy? Já jsem také ochutnala z vinařství mezi sklepy od pana Pastorka, mají velice výborné vína, to tady velice dobré. A jste tu poprvé? Ano, jsme tu poprvé. Jsme tu poprvé, je to fantastické, úplně perfektné vína jsou tu. Každý vinár ponuká něco jiné a v podstatě je to úplně to isté, ale je to suprový. Doporučujeme. A co už jste ochutnali? Všechno. Bílé, červené, sladké, polosladké, suché, polosuché, všecko. Co jste ochutnali už dneska za vína? Ano, už jich bylo dost, ale tak už jsme mali nějaký vytipovaný za ty roky. Takže nevím ani povedat přesně které, ale mám to v knižce zapísané. A jezdíte sem pravidelně? No, my jsme tu druhý rok, teda já konkrétně s partnerom a vy jste tu kolkatý? Ani nevím kolkatý, ale už několiký rok. How do you like it here? It's really good, yes. Jak se vám tu líbí? Je to tu úžasné, počasí fantastické, krásná hudba a víno skvělé. Odkud jste? Jsme z Nizozemí. Říkali jsme si, proč nepřijet. Slunce svítí, takže jsme spokojeni. Jste v Čejkovicích poprvé? Ano, poprvé. Doporučil nám je kolega z práce. Je to moc hezké místo. A jaká budou vína z letošního ročníku? Já si jako myslím, že vlastně jako ty ročníky, ať se jako říká v médiích, jako že jsou špatná a dobrá, jako vždycky ten ročník jako musí být jako dobrý. Vlastně jo, jako teď jako vidíte sama, jako že se jako říkalo, že 2015 jako nám jako pomrzlo, ale je to fakt jako o tom, jako že to zase znovu obraší a pojedeme dál, jako nesmíme brčet, plakat, prostě jako musíme jít dál, prostě i z tohoto ročníku budou exkluzivní vína vlastně určitě, jo, tady, takže jako nemáme strach, že by byl nějaký špatný rok, vlastně jako ty vína budou určitě jako na 100% opět, jo, tady v tomto směru.